Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, geometrie, strana 15, nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen. A co je zde napsáno? Úsečka je část přímky a má vždy dva krajní body. Úsečky mohou být různě dlouhé. Tady mi to Matýsek ještě blíže vysvětluje, ale já bych tě Matýsku rád poprosil, aby si otevřel svoji kouzelnou tabuli a vysvětlil nám to. Tak čím začneš? Přímka K. Přímá čára a ta je popsána malým písmenem K. Takže to je přímka K. Jak je to ale s tou úsečkou? Úsečka AB přímá čára bod A bod B aha takže na přímé čáře si vyznačil bod A bod B a to co je mezi je úsečka AB krajní bod A krajní bod B úsečka AB jdeme dál úsečka CD takže přímá čára bod C bod D a to co je mezi nimi od bodu C do bodu D je úsečka CD, která má krajní body bod C, bod D. Pokračujeme. Tak úsečka EF. Úsečka krajní bod E, krajní bod F, úsečka EF. Aha. Tak pozor, úsečka může mít úplně ty krajní body na kraji té přímé čáry. tedy to tady nemusí, vypadá to jako postel. Takže toto je úsečka EF s krajními body E a druhým krajním bodem F. Tak, úsečka XY. Y. Přímá čára, jeden krajní bod, druhý krajní bod úsečka. Tak, tady krajní bod y je na kraji přímé čáry, ale tady je někde uvnitř bod x. Takže od bodu x k bodu y je úsečka XY. Protože to má krajní body, tak to potom budeme moc měřit. Tak a teď. Aha, teď mi to tady matýsek všechno ukáže na takže pozor, abychom si nepletli přímku a úsečku. Přímka je jenom přímá čára, která je popsaná malým písmenem. Kdežto úsečka má krajní body. Krajní bod A, krajní bod B, úsečka AB, úsečka CD, úsečka EF, úsečka XY. Pochopili jste rozdíl mezi přímkou a úsečkou A? Dokážete poznat, jaké krajní body mají úsečky? No uvidíme v dalších cvičeních.